Zrovna Michal Viktorík je člověk, na kterém je vidět, že život hudebníka je v některých momentech opravdu náročný. To ostatně přiznáváte i vy a zároveň říkáte, že jste před nějakým časem ubral. Jde to ubrat? Dá se potom tenhle typ muziky dělat? Je to nezbytný ubrat, protože pak vás to může jako doběhnout a zničit. Takže... A šlo když, to? Když já jako nevypadám, že ubírám. Spíš přibírám, ale... Ne, jde to prostě, je to nutný. Prostě člověk se nemůže... Ono, čím je člověk starší, tím hůř zvládá ty náročný, prostě to náročný povolání Petra Pera. Když to mám říct, jako slušně. Ano. Dá se dělat tenhle styl hudby s čistou hlavou? Kolik muzikantů to dokáže? Jde to? No tak rozhodně, tak třeba Rytmus, myslím, že moc toho nikdy nevypil. A přitom je strašně vtipný a já mu to vůbec závidím si, kolikrát říkám, co on všechno jako vymyslí se střízlou hlavou, já si to musím třeba propít, ale... Jasně, že to ne. Ani prostě, myslím, že se člověk jako nemusí opíjet k tomu, aby něco vymyslel, nebo jako být pod vlivem čehokoliv. To je prostě přesně jako nějaké vnitřní nastavení, jak jste řekla, který určitě se dá naučit, když to někdo jako chce. No, nevím, jak moc jste ubral, ale když jste tedy ubral, tak nestává se z vás pak v té době nudný patron? Já myslím, že určitě ne. Ne? A jak to teda ovlivňuje vaši tvorbu? Nijak? Vlastně jste schopen tvořit, ať jste v jakémkoliv rozpoložení? Nebo to s tím vůbec nepřichází? Přichází to odinut? No, přichází. Já se musím zvyknout vlastně, já když vlastně jako uberu, tak to vypnu. Jako nepiju vůbec, takže... Jste pak nudný? No, netvořivý? To ne, akorát se musím naučit přepnout do toho střízlivého režimu. Je náročnější? No je, protože to vlastně musí člověk vymyslet trochu jinak, musí tu hlavu zapojit tak, aby víc makala, než aby to jen tak jako samo nějak vznikalo, ale jako dá se to úplně udělat. Mění se vaše tvorba třeba věkem? Díváte se na ní jinak? Cítíte ji jinak? No já myslím, že to už je víc jako s nadhledem, nebo co se týče textů. Je tam víc vtipu, si myslím. A hudba... Mně to furt přijde jako dost... Furt, že to jsem já. Pořád se v tom poznáváte. Těžko se ta hudba takhle popisuje slovně. To asi každý poslechne. Kam se rap obecně posouvá? Tak já myslím, že zkvalitňuje se to zázemí těch labelů vůbec, jako, že v tom jsou větší peníze. Chodí, je to vlastně obrovský fenomén. Chodí na to nejvíc lidí, vlastně je to hudební styl číslo jedna, dá se říct. A je dost přelížený, teda si myslím. A je hodně kvalitních rapperů, což se taky posunulo. Co se týče nějakého vyjádření, tak si myslím, že to je furt stejný, protože vlastně... Ta podstata je stejná? Já myslím, že jo, protože v rapu nebo od jak těživa, co jsem to začal poslouchat, tak tam bylo pár témat stěžejních a to byly peníze, auta, ženský, reprezent songy a písničky o mámě třeba. A to je vlastně furt stejný okola. Mm-hmm. Jako jsou lidi stejný, tak... Je stejný vlastně rap, akorát se mění ta doba a ten prostředek skrz který to nevím. Když se řekne starý rocker, zní to jinak než starý rapper. Chcete být jednou starý rapper? Já si tuhle otázku můžu dovolit, protože ono jako starý moderátor, stará moderátorka, taky uvidíme, jak to klapne. A jen připomínám, druhá deska se jmenovala Rap and Roll 2006. Starý rapper, tak mě vlastně jako říkali už Strejda, protože paní Zřistříčka moje... Teď mi říkají dětku, papa Ory mi taky někdo začal říkat, takže jako klidně můžu být starý rapper. Je to v pohodě. Když už říkám, že jsem nejstarší český rapper, tak vlastně se nemám čemu divit, že to přijímá. Že budu starý. Vlastně jsem, ale jen skvěle. Ten pocit, když s vámi fanoušci vyrůstají, ten je jaký? Jak těžké je udržet ty původní, protože oni vám... Přirůstají i noví. Přirůstají a některý původní zase jako jsou naštvaný, že nemáme furt ten stejný zvuk, jako jsme měli v roce 2001. A
tak někdo odpadne, někdo přibude, někdo s náma dokáže zestárnout nebo jít s náma, někdo má děti a poslouchají to v rodině spolu, tak je to úplně super. Je to lepší, než by mizeli. Přesně tak, naše publikum třeba na 5 koncertech, tak vidíte prostě 15-letý v první řadě a 50-letý u zvukaře nebo v posledních řadách, takže ta výseč je široká a já jsem za to šťastný. Čím jsou pro vás PSH kapela, kterou jste tedy před těmi 28 lety spolu zakládal v té jedinečné tvůrčí epizodě 90. Tak to je takový můj domov hudební, no, a vlastně rodina druhá, protože my jsme vlastně spolu s klukama 20 let, přes 20 let, takže vlastně je znáte ty svoje kolegy jako ještě líp než rodinu v podstatě, protože jste s nima jako non-stop furt, takže pro mě je to úplně nejvíc a přijít o to jako tak prostě jako když se asi vám rozpadne rodina, no, nebo někdo zemře třeba. Když se ohlédnete, co nesly 90, když jsme mluvili o těch nových začínajících tvůrcích, tak v čem to mají dnes jiné, když jsou obklopeni službami, jako je YouTube, Spotify, TikTok? Tak mají to rozhodně jednodušší, že nejsou závislí na těch major labelech a na penězích z hůra a pak hrát za nějaký městský procenta nebo tak. Ale zas vlastně tím, že to je jednodušší, zase jich víc, takže ta konkurence se zvyšuje. Ale myslím, že to je dobře, že ten největší penzum práce vlastně a ta svoboda je v rukou toho autora nebo toho interpreta. Protože tím vlastně, když je někdo dobrý a udělá to dobře, tak prostě se prosadí vždycky.